Můžete to zopakovat? Ptám se, jestli vážně nikdo jiný na svých radarech v téhle oblasti nemá nějaký objekt ve vzduchu. Nějaký objekt ve vzduchu? Ano. A v jaké výšce to asi je? Těžko říct, nejspíš kolem 9 kilometrů. Blikají proti směru hodinových ručiček a celý ten objekt je neuvěřitelně dlouhý. RQ-5, vy budete na řadě za 2 nebo 3 minuty. Pozorujte svou pravou stranu, jestli neuvidíte něco ve výšce 9 kilometrů. Jedno letadlo hlásilo cosi, co nebyl meteorologický balón. Bylo to dlouhé a blikala na tom světla. Kdybyste něco viděli, hlaste mi to. Rozumím, budu to sledovat. Mám tu přelet nějakého objektu na 9 hodinách, zhruba ve 12. V časných ranních hodinách 20. ledna 1996 bylo na obloze nad střední Brazílií hlášeno několik UFO. Některá se podařilo zachytit na amatérských záběrech. Pojďte, pojďte! Pak došlo k nečekanému zvratu. Začaly se množit zvěsti, že jedno z těchto UFO dokonce poblíž města Varžínia havarovalo a že místní vojáci z trosek vytáhli těla několika mimozemšťanů. Pro mnoho ufologů se to rázem stalo nejvýznamnější událostí od dob havárie u Roosevelu v roce 1947. Víme o tom případu. Máme spoustu důkazů a tady v Brazílii se to od ledna 1996 hodně tutlá. Věřím, že nás navštívili mimozemské bytosti a že je chytili vojáci. Chci vědět, co se s těmi bytostmi stalo. Myslím, že celý svět by rád věděl, zda jsou ještě v Brazílii a každopádně, co se s nimi stalo. Všichni hledají jednu odpověď. Ten případ je tak podrobně zdokumentovaný, že se prostě absolutně nedá popřít. Prostě nedá. Vůbec nezáleží na tom, co říká armáda. Všechno jen skrývají. Oni ty mimozemšťany v Brazílii zajali živé. Podle výpovědí očitých svědků havarovalo UFO na okraji malého průmyslového městečka Varžínia v samém srdci Brazílie. Zhruba ve 2 hodiny ráno 20. ledna 1996 některé americké satelity zaznamenaly objekt vstupující do zemské atmosféry. Samozřejmě mířil k Brazílii a oni nás upozornili, tedy americká armáda nebo americké úřady upozornili brazilské úřady, že míří nad Brazílii tak, abychom ho sledovali. Jak se ten objekt řítil k zemi, zpozorovalo ho několik svědků. Bylo to zvláštní, protože někteří z nich popsali objekt doutníkovitého tvaru. Prostě jako doutník v plamenech, ze kterého létaly jiskry. Doslova tak to popsali. Každopádně to samé ráno, kolem 7:30, začali někteří lidé ze sousedství Varžínia popisovat setkání s podivným tvorem. Pochopitelně s bytostí, co přežila havárii svého plavidla. 20. ledna chytili hasiči tvora, velmi podivného tvora. Zabalili ho do sítě a uložili do bedny 1x1 metr. Okamžitě ho předali vojákům, kteří si ho tam přijeli vyzvednout. Říkali, že to strašlivě páchlo po čpavku, až to pálilo v nose.
nemohli pomalu dýchat. Ta bytost byla prý opravdu ošklivá. Jeden z nich mi řekl, že by mě rád viděl, jak bych s ní vydržel minutu zavřený v místnosti, protože byla prý tak odporná. Měla na rukách tři prsty s dlouhými, velmi silnými nehty. Jeden z těch tvorů na vojenské základně poškrábal velký dřevěný stůl. Měli byste vidět, jak ten stůl vypadal po tom, co ho jedna z těch bytostí jenom poškrábala. Když vojáci pochopili, co se vlastně děje, byli ohromení. Z ničeho nic měla brazilská armáda najednou před sebou mimozemšťana. Oni byli strašně překvapení, protože by je nikdy nenapadlo, že by mohl vypadat zrovna takhle. Byli opravdu ohromení a báli se, že by od něj mohli chytnout nějakou chorobu. Podle popisu těl spojených s tímto případem to spíše vypadá, že se jednalo o náklad než o posádku. Zdáli se být jakoby omámení. Neměli žádné oblečení, měli malé růžky po celém těle a podobně. Ani jejich reakce nenaznačovaly nijak zvlášť vysokou inteligenci. Ale kdo ví, možná to byla posádka odjinud a my se můžeme jen dohadovat, jaké měla skutečné mentální schopnosti. Každopádně, když se díváme na kresby a výpovědi očitých svědků, nemáme z toho pocit, že se jedná o velmi vyspělé mimozemšťany. Dokážu si představit, že šlo třeba o nákladní loď, která se dostala do problémů. Nakonec, proč by chyby dělali jen pozemští piloti? A tihle se při havárii dostali na svobodu. Možné to je. Něco neobvyklého se tam nade vší pochybnost událo. Naskýtá se ovšem množství alternativních vysvětlení, která je nutno prověřit jako první. Jedním z nich je možnost pádu některého ze satelitů, zkrátka vesmírné smetí vstupující do zemské atmosféry. Skutečně máme jisté náznaky, že NORAD zaslal brazilským úřadům upozornění, že ve vyšších vrstvách atmosféry k takové události vskutku došlo. Čili toto je první věc, kterou podle mého názoru musí vzít ufologové i ostatní lidé v úvahu. Pokaždé, když se vynoří svědectví o jasných světlech nízko nad zemí a o různé aktivitě v okolí, zvláště pokud se to odehrává pozdě v noci, může ve skutečnosti jít o nějaké noční vojenské manévry. Mohou to být například vojenská vozidla s rozsvícenými reflektory a ozářená jinými volně stojícími světlomety. Dokonce se může jednat o nízkoletící helikoptéru, která se vznáší těsně nad terénem, nebo je dokonce i na zemi. A za určitých povětrnostních podmínek, zvláště za silnějšího větru, nemusíte z tohoto směru slyšet téměř žádný hluk, dokud se nedostanete opravdu blízko. Podle svědectví vyprostil kombinovaný tým vojáků a hasičů z trosek cosi či kohosi a následně s ním odjeli do nemocnice. Reakce doktorů a sester byly dost různorodé, protože někteří se domnívali, že by mohlo jít o mimozemskou bytost. Jiní si mysleli, že to je nějaký genetický experiment a další dokonce, že mají před sebou dítě ďábla. Vojáci, někteří z těch, co se skutečně účastnili chycení těch tvorů, sami přišli za badateli a řekli jim, já se toho účastnil, já tam byl. Pomáhal jsem to chytit, pomáhal jsem to držet, pomáhal jsem to dávat do bedny, pomáhal jsem při přepravě. Chápete? Máme přímé svědky z armády. Ano, jedeme tam. Na místní hasičské stanici potvrdili, že 20. ledna skutečně vyjížděli k zásahu, ale velitel popřel, že by se jednalo o jakékoliv UFO nebo mimozemšťany. What's going on?
Tam ti o tom nemají co mluvit. Oni ten den ve službě nebyli. Tomu zásahu velel seržant. A co se dostupných informací týče, tak lidi od tisku nebo i odborníci na ufologii mají stejné informace jako já. V ničem se nerozcházíme. Jenže tady nejde o žádné fotografie nebo jiné hmotné důkazy, ale jen o různé pověsti. A zvěsti nejsou, podle mě se musí důkazy analyzovat. V naší profesi se neřídíme pověstmi, ale logikou. Jednáme pouze na základě logiky. Jenže když jim nemůžeme ukázat, že jsme něco chytili, tak oni se na nás o to víc zaměří a budou tvrdit, že jsme to odvezli pryč. Přitom prostředky na to, abychom snad polapili mimozemšťana, inteligentního mimozemšťana, jsou žalostné. V té době se snažili odhalit, zkrátka chtěli dostat odpovědi, které jsme prostě neměli. To máte těžké. Všichni se o to zajímali. Je to zvláštní, my Brazilci, my prostě potřebujeme hrdiny a nové události. A tohle byla pořádná novinka. A stejně jako o Chupacabře se o tom mluví dodnes. Proč lidé říkají, že hasiči toho dne chytili mimozemšťana? Proč místní lidé tady ve Varžínii říkají, že hasiči tenkrát v lednu 1996 chytili mimozemšťana? Podle mě jen tak z legrace, aby k městu přitáhli pozornost. Však se taky proslavilo po celém světě. Dokonce se o tom natočily televizní fikce. Byl to prostě způsob, jak ukázat Varžínii světu. Tím, že z toho případu udělali něco, co to nebylo. Když jsme požádali o svolení k rozhovoru s těmi hasiči, kteří měli údajně toho dne chytit ony mimozemšťany, řekl nám velitel, že jsou na dovolené. Někteří pánové, co se podíleli na chycení těch bytostí, nás vyhledali a vypověděli, jak to bylo. Takže to nejsou žádná svědectví z druhé ruky. Tato svědectví podali lidé, kteří skutečně ty bytosti pomáhali chytit a drželi je. Čili se jedná o ta nejlepší svědectví k mání. Kéž by Američané měli svědectví někoho, kdo před 50 lety držel bytosti z Roosevelu, ale to bohužel nemají. My ho tady máme. Uhněte se, ty, je to naléhavé. Vezeme mimozemšťana. Jedním ze svědků, kteří se přihlásili, byl voják, který tvrdil, že tvořil eskortu při převozu bytosti do nemocnice. Toto je záznam telefonického rozhovoru s ním. Opatrně! Buďte hodně opatrní! Bylo to prostě k neuvěření. Nemohl jsem věřit vlastním očím. Na nosítkách přinesli tvora mimozemšťana. Bylo to zvláštní, naprosto neuvěřitelné. Vypadalo to, že nemá puls. Byl jsem členem týmu vyslaného hlídat laboratoř, kde vědci toho tvora zkoumali. Nedokážu říct, jestli byl živý nebo mrtvý, všechno to bylo takové divné. Náš kapitán se bál, že něco chytíme. Strašlivě to páchlo. Jako by se ten tvor pomočil, silně tam páchla moč. Nikdy na ten zápach nezapomenu. Ten tvor byl asi metr vysoký a měl zvláštní kůži, jako by naolejovanou a lesklou. A rudé oči, ty byly úžasné. Na rukou měl takový zvláštní spár. V žádném případě to nemohl být člověk. Rozhodně šlo o mimozemšťana.
U celého případu jsem figuroval jen v nemocnici. Nikdy jsem neviděl tu havarovanou loď, zkrátka nic dalšího. Ale vyptával jsem se několika z těch, co toho tvora chytili, a ti viděli trosky UFO rozeseté po ploše zhruba 1 hektaru. Zatímco jsem stál na stráži, prováděl lékařský tým všechny možné testy, jestli ještě reaguje. Snažili se mu zachránit život. Bylo jasně vidět, že ti lékaři z týmu jsou stejně nervózní a otřesení jako já. Stačí si představit, jak strašně podivné to celé bylo. Doslova neuvěřitelné. Vidět tuto událost bylo to nejšílenější, co jsem kdy v životě zažil. Vím, že to zní bláznivě, ale já tam byl a opravdu se to stalo. Viděl jsem toho tvora na vlastní oči. Lidé z města Varžínia ve státě Mína zažerají zpřísahají, že zahlédli podivnou bytost. Za rozbřesku 20. ledna se Varžínia ocitla uprostřed hotové smrště UFO. Mnoho lidí věří, že se jedná o mimozemšťana a že ho úřady chytili a ukrývají ho na neznámém místě. Město doslova šílelo. Všichni vyšli do ulic, protože v tu dobu bylo spatřeno velké množství UFO. Lidé si ty jednotlivé případy spojovali. Mám na mysli stovky, tisíce lidí v ulicích a všichni chtěli vědět, co se děje. Žádali odpovědi. Byl to takový druh masové hysterie. Úřady byly zaplaveny dokonce stovkami hlášení o spatření UFO nad různými oblastmi Brazílie. V případě mimozemšťana z města Varžínia došlo k dalšímu vývoji. Svědek z armády potvrzuje, že ten tvor byl skutečně chycen, viděl to na vlastní oči. Máme k dispozici tajnou výpověď tohoto vojáka. Podle odborníků sledujících tento případ rozhodně ví, o čem mluví. Pro odborníky představují hlavní potvrzení celého případu svědectví vojáků, kteří se podíleli na polapení a odvozu mimozemšťana z města. Místní vojenskou základnou, jejíž posádka v případu figurovala, je důstojnická akademie ESA. Když byli na havárii UFO a chycení mimozemšťana dotazováni, vše jednoduše popřeli. Nicméně poskytli prapodivné vysvětlení očitých svědectví o převozu mimozemšťana do nemocnice. Prý se jednalo ve skutečnosti o pár trpaslíků. Ve skutečnosti žádné UFO ani žádní mimozemšťané nebyli. Neexistují o tom žádné důkazy. Já jsem ve skutečnosti uvedl tohle. 20. ledna ve městě Varžínia silně pršelo. Byla to průtrž mračen. Tyhle nákladňáky byly tenkrát ještě v záruce, takže jsme jeli do města na pravidelnou údržbu. V podstatě nic neobvyklého. A pak se v celém tom případu spojilo několik náhod dohromady. V nemocnici byl pár trpaslíků a paní byla těhotná. Měla každou chvíli rodit. Proto je odvezli nákladňákem do porodnice. Ale tam mezi tím personálu někdo řekl, že našli několik mimozemšťanů. Ale přitom se jednalo jen o pár trpaslíků, který přijel k porodu. Jak jsem pochopil, tak některé z brazilských vojenských úřadů prohlásili, že celá událost vznikla podivným překroucením skutečného případu, v němž šlo tuším o to, že byl do nemocnice dopraven pár trpaslíků. Sám o tom nic nevím, ale pokud se mohu vyjádřit o svých zkušenostech s armádou, tak jsou to čestní lidé. Když říkají, že takhle se to stalo a že toto je vysvětlení, tak tomu skutečně musíme přikládat určitou váhu. Je to důvěryhodné. Je možné, že z havarovaného UFO unikla ještě jedna bytost, protože několik hodin po údajné smrti té první v nemocnici spatřili druhou mimozemskou bytost, jak se skrývá na smetišti na okraji města. Kdo ví?
Všude bylo mokro a tak jsme se rozhodli skrz tu skládku projet v nákladňáku. Přes ní totiž vedla nejkratší cesta domů. Viděli jsme podivnou bytost, která si nás, když jsme ji míjeli, vůbec nevšímala. Teprve, když Káťa zaječela, tak se na nás podívala. Poprosili jsme dívky, aby nám popsali, jak ta bytost vypadala. S pomocí malíře jsme sestavili podrobný portrét. Bylo to hnědé a zdálo se, že má hodně měkkou kůži. Protože lidi to pak byli a bylo to celé takové měkké. A mělo to rudé oči. Dál 3 výrůstky na hlavě a naběhlé žíly na ramenou. Když se to na nás podívalo, vypadalo to, zdálo se, že trpí a bojí se. Muselo to mít nějaké bolesti. Když jsem se tomu tvorovi podívala do očí, vypadalo to, že trpí, podle toho jeho pohledu. Káťa a Lilian utekli. Já jsem tam zůstala a dívala se. Lidi to pak pustili, uteklo to a my jsme odjeli pryč. Viděli něco, co vypadalo jako ďábel. Alespoň tak to vyjádřili. Protože ten tvor měl na hlavě 3 výrůstky, které připomínaly růžky, ale rohy to nebyly. Mělo to hnědou kůži, jako by potřenou nějakým hnědým olejem. A na krku a ramenou byly dobře patrné černé a fialové žíly. Popis bytosti, jak je udali 3 sestry, se nápadně podobá popisu té, kterou viděl voják v nemocnici. Místní vojenský velitel nabídl vysvětlení této schody. Víte, tady žije trpaslík, těžce znetvořený a mentálně retardovaný. A protože tu byla bouřka a on nemá žádné pořádné bydlení, těžce se během ní zranil. Byl právě v okolí té skládky, kde ty 2 dívky údajně viděly toho tvora. Když se na toho nebožáka podíváme, na to, jak vypadá, tak často kvůli těm znetvořením budí rozpaky a strach. Taky má velmi tmavou kůži. V životě jsem něco takového neviděl. Má to vůbec srdce? A cévy? Evidentně se tam našlo něco podivného. Jenže v Brazílii žije spousta podivných zvířat a s některými nejsou západní badatelé příliš obeznámeni. Je to velká země a žijí v ní různé druhy tak neobvyklých zvířat, že když je někdo uvidí, může vyjeknout: pro pána, co to je? Viděli jste to? Jak moc jim věříte, že mluvili pravdu? Podle nás říkají pravdu, protože to, co tam viděli, to nebyl pes. Když tomu zkoušíte přijít na kloub, co za zvíře by mohlo vypadat takhle? Takové nenajdete, i když v Brazílii máme spoustu druhů zvířat. Ale ten olej po celém těle, který se leskl, a pak ty výrůstky na hlavě, a také ty oči, bavíme se tu o humanoidovi. Takže splést si to se psem nebo s opicí, no můžete si říct, že to je opice, ale ty znaky to prakticky vylučují, protože žádná opice by takové neměla. Jednou z dalších zajímavých vlastností varžínijského případu je, že když si přečtete svědectví dívek, které toho tvora viděli, tak nepoužili žádný výraz naznačující výskyt UFO nebo mimozemšťana. Ve skutečnosti o tom tvorovi mluvili jako, cituji, o ďáblovi. Je důležité si uvědomit, že když svědci o něčem podobně neobvyklém hovoří, tak jednoduše použijí příměr k něčemu z jejich vlastní víry, z jejich vlastních znalostí a především z jejich kulturního prostředí. K ničemu takovému ale nedošlo.
Takže podle mě tu jednoznačně máme případ, kdy svědkové skutečně něco spatřili. Ale představa, že to musí mít něco společného s UFO a mimozemšťany, vznikla až ve chvíli, kdy se do celé věci vložili západní ufologové. Původní svědkové nic takového neřekli. O několik dní později se přihlásila další svědkyně, anglicky mluvící právnička, která prohlásila, že viděla přímo místo, kde údajně UFO havarovalo. Bydlím asi 20 minut od centra města Varžínia, přímo na úpatí kopců, kde začínají lesy, které město obklopují. Byly asi 2 hodiny v noci, já už spala, když mě najednou probudil zvuk obrovského výbuchu. Znělo to, jako kdyby vybuchla bomba. Opravdu to byla hrozná rána. Když jsem vykoukla z okna, viděla jsem na svahu asi 100 metrů od mého domu obrovský požár a valil se odtamtud kouř. Vůbec jsem netušila, co se děje, ale bylo mi jasné, že je to zlé. A tak jsem okamžitě zavolala hasiče, ale nikdo to nebral. To mi přišlo divné. Ale za pár minut už jsem slyšela sirény, takže je nejspíš někdo uvědomil. O pár minut později jsem viděla, jak se 3 armádní nákladňáky řítí po polní cestě, která k tomu místu vedla, a pak jsem zahlédla helikoptéru. Napadlo mě, co tady dělá armáda a jak se sem dostali tak rychle. Od toho výbuchu uplynulo tak 5-6 minut. Sledovala jsem dál jak vojáky, tak hasiče, ale bylo to příliš daleko, než abych viděla nějaké podrobnosti. Začala jsem si říkat, že možná havarovalo vojenské letadlo nebo helikoptéra a že to byl ten výbuch, který jsem slyšela. Ale pořád jsem neměla potuchy, co se opravdu stalo. Vybavuji si, že policisté a hasiči celou oblast uzavřeli. Až později jsem ve městě zaslechla zvěsti o UFO a mimozemšťanech. Došlo mi, že ten výbuch mohl být patrně ono. Pak to teprve celé začalo dávat smysl. Pravda je, že jsem neviděla moc, jen oheň a nějaké trosky, ale můžu na 100% potvrdit, že tam něco havarovalo. Několik týdnů po události zemřel jeden z vojáků přítomných v místě havárie, Marco Elišerezi, na následky neznámé otravy. Jeho sestra Marta je přesvědčena, že se otrávil, když přišel do kontaktu s neznámým tvorem, a bojuje za to, aby byla provedena nezávislá pitva jeho ostatků. Spolupracoval s policií a doprovázel toho tvora při převozu. Z místa havárie s ním odjel do nemocnice a služba mu skončila teprve ve 3:15 odpoledne. Když můj bratr pomáhal toho tvora chytit, tak se ho možná dotknul, protože některé lékařské testy ukázaly, že se ten jed dostal do těla kůží. Oni tomu tvoru nemuseli ani ublížit, ale k tomu polapení skutečně došlo a můj bratr se na něm musel podílet, protože předtím byl v pořádku. Avšak lékař překvapivě prohlásil, že pitva není nutná, a nařídil tělo okamžitě pohřbít. Byly zveřejněny výsledky krevních testů a ukázaly, že jeho krev obsahovala až 8% neznámých jedovatých látek. Kdosi z vojenské policie ve Varžínia mi sdělil, a mám to nahrané, že Marco Elišerezi se na chycení toho tvora podílel. Nějak se dostal těsně k němu, nebo se ho dokonce dotknul. A z ničeho nic nemohl hýbat rukama, nemohl se najíst. Byl na tom velmi zle. A tak ho převezli do nemocnice, aniž by doktoři Markově rodině cokoliv řekli. Po několika dnech zemřel. Ve skutečnosti zemřel na otravu i člen hasičského sboru, který se pohyboval na místě havárie. A i když se média a obyvatelé Varžínia dožadovali odpovědí, úřady zachovávaly mlčení.
Podle našich zdrojů bylo všechno z místa havárie o několik dnů později v neoznačeném dopravním letounu vyvezeno ze země neznámo kam. To by mohl být konec celého takzvaného brazilského případu, kdyby nebylo z brazilského města Varžinia o pár týdnů později ohlášeno další setkání s mimozemským tvorem, tentokrát v místní zoo. Starší dáma zahlédla tvora velmi podobného tomu, co viděli ostatní svědci. Nebudu tvrdit, že jsem viděla mimozemšťana. Šla jsem si zkrátka na verandu zakouřit a uviděla jsem něco strašlivě ošklivého. Mělo to velké, rudé, vypoulené oči. Bylo to tmavě hnědé a strašně ošklivé. Sdělila nám, že tomu tvorovi vycházelo z očí nějaké světlo, protože to setkání se událo za tmy. Zahlédla obličej, malý nos, ústa jen jako malou štěrbinu, a to všechno proto, že ten tvor vyzařoval z očí světlo. A z ničeho nic zmizel. Vrátila se dovnitř, zavolala na manžela a řekla mu: musíme okamžitě pryč. Samozřejmě nikdo neví, co vlastně viděla, nebo zda se jí to nezdálo, ale je zajímavé, že několik dní před tímto setkáním uhynulo několik zvířat v zoo na neznámou otravu. Je zvláštní, že hned jak se ten tvor objevil, nastaly v zoo potíže. Od února nám hynula zvířata. Přišla jsem opět zvířat a nebylo proto žádné vědecké vysvětlení, protože z laboratoře hlásili, že příčinu smrti se jim nepodařilo určit. To není obvyklé. Za 7 let, co tuhle zahradu vedu, jsem nic takového nezažila. Ukryla se snad další mimozemská bytost v zoo? Nebo si ho paní Klepfová spletla s nějakým zvířetem? V tomto případě máme velké množství svědků a nemyslím si, že by si to vymysleli. Za to se domnívám, že musíme pečlivě zvážit, zda se tu nejedná o sled nezávislých událostí, pospojovaných dohromady lidmi, kteří by velmi rádi došli k určitému typu závěru. Ve skutečnosti před sebou nemáme nic zajímavějšího než svědky, kteří prostě nepoznali normální zvířata a skupinu lidí, kteří se snaží konstruovat neobvyklá vysvětlení celkem všedních událostí. Americká novinářka a ufoložka Linda Milton-Houová zpracovala o brazilském případu podrobnou zprávu. Je přesvědčená, že 20. ledna 1996 v Brazílii havarovalo UFO a že jak brazilská vláda, tak vláda Spojených států to úmyslně ututlali. Oni už 50 let vědí a tutlají, že na naší planetě operují mimozemské biologické entity. Vstupují do našich zahrad a dokonce, v případě lidí se syndromem únosu mimozemšťany, i do našich ložnic. Nechtějí, aby to veřejnost zjistila, protože se obávají hromadné paniky. To dokážu do určité míry pochopit, ale myslím si, celý život se učíš, znalosti ti dodávají sílu a nevědomost tě oslabuje. Celá planeta si zaslouží pravdu. Protože ať už ty mimozemské biologické entity dělají cokoliv, musí za těmi zásahy, a někdy jako v Novém Mexiku a Jižní Americe velmi agresivními, být nějaký účel. Ale jaký? To musíme zjistit. Linda věří, že tento brazilský Roosevelt má dopady, které přesahují hranice města Varžinia, dokonce, že možná poskytují klíč k porozumění, co s naší planetou mimozemšťané zamýšlejí.
Pro mě je nejdůležitější otázkou, která mě i po dvou desetiletích pořád pronásleduje, s jakými úmysly zasahují mimozemské biologické entity na naší planetě. U každého vyslechnutého příběhu, u každého svědka neustále kolísáte mezi strachem a hrůzou a mezi krásou a nadějí v uzdravení. Ale vláda je z nich nervózní. A vy se neubráníte pochybnostem. Jsou hodní, jsou zlí, jsou neutrální, jsou neškodní. Jací vlastně jsou? Začalo mi docházet, že to nejnebezpečnější, co by každý z nás mohl udělat, je zaškatulkovat si to do kterékoliv z těch kategorií. Protože v tuto chvíli to podle mě není možné. Rozhodně ne z lidského úhlu pohledu. Můj osobní pocit z roku 1997, a je to skutečně jen pocit, protože nic z toho nemůžu dokázat, je to rostoucí pocit velikosti a složitosti toho, s čím se tu setkáváme. Jak mi sdělili lidé z vlády, jedná se o mimozemskou inteligenci, která bude nejspíše v technickém pokroku o miliony let před námi. Našemu chápání se naprosto vymyká, co všechno dokážou s gravitací a třeba s elektromagnetickým spektrem. Pro mě, ale i pro všechny lidi, je to naprosto nepochopitelné. Kupodivu brazilský Roosevelt, jak se případu začalo přezdívat, není jediným nahlášeným blízkým setkáním čtvrtého druhu. Existují desítky podrobných záznamů, mnohé z nich stále tajné, obsahující výpovědi očitých svědků a dokonce i fotografie domnělých mimozemšťanů. Jsem naprosto přesvědčen, že jsme vyzvedli havarované lodě, mimozemská plavidla, a že jsme navázali kontakt s mimozemšťany a že s nimi nějakým způsobem a v nějaké formě komunikujeme. A také, že někde uchováváme jejich lodě a těla. Můj postoj je zcela jednoznačný a jasný. Za prvé máme nevyvratitelné důkazy, že Zemi navštěvují inteligentními bytostmi řízené vesmírné lodě. Některá UFO, a to slovo některá si desetkrát podtrhněte, jsou skutečná mimozemská plavidla. Za druhé, máme tu co dočinění s vesmírnou aférou Watergate. To znamená, že několik málo lidí ve vládách Spojených států, Kanady, Velké Británie a bez pochyby dalších států o tom vědí už od července 1947, kdy byly v Novém Mexiku nalezeny dva havarované létající talíře a několik těl mimozemšťanů. A za třetí, žádný z argumentů, které proti prvním dvěma závěrům postavila velmi malá, ale za to hlučná skupinka negativistů, při podrobnějším zkoumání neobstojí. Myslím si, že zcela nepochybně nás mimozemšťané navštívili a navštěvují. Ale za jakým účelem a co se to přesně děje, to zatím nelze s jistotou říci. Nicméně to musíme zjistit. Na základě 25-letého výzkumu, historie, analýzy různých pozorování a zkoumání jednotlivých případů, filmů, záběrů, fotografií, jsem dospěl k závěru, že ať už jsou kdokoli, ať už přiletí odkudkoli a s jakýmkoli záměrem, jsou tady. Cizí inteligentní bytosti si dělají na naší planetě, co chtějí. Teď už záleží na společnosti, aby to zjistila a přišla s nějakou odpovědí dříve, než bude pozdě. Myslím, že hlavním důvodem mlčenlivosti namísto veřejné diskuze a vysokého stupně utajení je obava z ostudy. Podle mě se ani tak neobávají, že by veřejnost spanikařila, jako spíš, že by činitelé, kteří tyto informace dávno mají, vypadali neschopně. Provalilo by se, že do našeho vzdušného prostoru pronikají mimozemšťané a my proti tomu nemáme účinnou obranu. Co se ve městě Varžínia doopravdy stalo, je stále zahaleno rouškou tajemství. Na jednu stranu jsou zde desítky věrohodných civilních i vojenských svědků, kteří přísahají, že oné noci viděli mimozemšťany. Je zde svědkyně, která viděla místo havárie v plamenech, a voják, který tvrdí, že v nemocnici mimozemskou bytost hlídal.
Na druhou stranu brazilská armáda a hasiči popírají, že by se cokoliv takového stalo a tvrdí, že si svědkové spletli trpaslíky s mimozemšťany. S radostí podotýkám, že částečně díky Roosevelu, co by precedentu, lidé k těmto věcem přistupují mnohem vážněji. Já nevím o žádném předchozím případu, kdyby byly spatřeny takovéto bytosti. Třeba jde o nějakou novou úroveň. Podle mě se nám tu naskytla ta nejlepší příležitost prokázat, že lidstvo je v kontaktu s mimozemskými bytostmi. Roosevelský případ je sice velmi důležitý, ale odehrál se už před 50 lety. Tohle se stalo nedávno. Máme o tom spoustu údajů z vojenských i civilních zdrojů. Takže myslím, že to bude velmi důležitá situace, kdy můžeme dokázat, že naši planetu opravdu navštívili bytosti odjinud. Máme o tom nesporné důkazy. Nemůžou to před námi tajit na věky, protože už nyní toho o tom tolik víme. Už teď známe jména lidí, kteří se na tom podíleli. Víme podrobnosti o tom chycení i o přepravě těch bytostí. Už toho před námi moc neutají. Podle mě nesmíme zapomínat, že svědci jsou omylní. Lidé se mýlí, lidé si pletou věci s jinými, zvláště když je vidí za neobvyklých okolností. Takže bych doporučoval, vždy nejprve hledejte prozaičtější vysvětlení. Pátrejte po probíhajících vojenských cvičeních, po možnosti, že by šlo o pouhý návrat kosmického smetí do atmosféry. Ten může mít totiž moc připravit nám úchvatnou podívanou. Zkoumejme hlášení o spatření cizích bytostí, zda nemohlo jít jen o nějaké vyplašené divoké zvíře. Opět říkám, které třeba zahlédli lidé, co s takovými zvířaty nikdy příliš nepřišli do styku. Existuje spousta věcí, které by možná jednotlivě takovou událost nevyvolaly, ale které možná dohromady vedly k takovému sledu neobvyklých náhod, že z toho vznikla situace, kterou lidé mylně vyhodnotili. Vždyť přece možné je téměř cokoliv. Místo, abych se vůči té otázce uzavírala nebo ji zavrhla, raději se snažím udržovat svou mysl otevřenou. Jaké mohou mít záměry? Pokud zde jde primárně o přežití, a všechny údaje naznačují, že naše přežití co by druhu by mohlo být provázáno s tím, co tu mimozemské entity dělají, pak zjistit, o co tu jde, je naprosto zásadní. Podle mě vláda Spojených států na tom pracuje ze všech sil. Pokud tou nejzákladnější odpovědí je přežití, co potom ti mimozemšťané vědí? A my to nevíme. Celé nazírání na vesmír, na bytosti odjinud a na jejich návštěvy se drasticky změnilo. Lidé, senátoři, kongresmeni a prezident už mají dost toho obrovského množství utajovaných informací, podle odhadů až miliardy a půl stránek. Jedním z pozitiv tohoto případu zůstává, že téměř všichni svědci jsou stále naživu a dá se předpokládat, že ještě nějakou dobu budou. Takže zůstává naděje, že pokud vyvineme velké úsilí, mohli bychom najít další svědky, zvláště ty zasvěcené. Je tu rozhodně slušná šance, že ty lidi jednou najdeme. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2011.